11. ročník Evropských jazzových dnů bude již tradičně zahájen vernisáží výstavy fotografií Milana Kaštovského a Jana Necida, které zachycují průřez minulými 10 ročníky jazzových dnů. Tentokrát se bude výstava konat v nových prostorách v Galerii vína na Masarykově náměstí. V dalších dnech bude následovat nejen řada tradičních akcí, ale i řada novinek. Novinkou bude kombinace francouzsko-českého jazzu a šanzonu, paní Chantal Pullen a Štěpán Markovič trio v Zámeckém klubu. Židovský jazz, Jevištu jazz se jmenuje program, a je to letošní novinkový projekt dvou ruských hudebníků, spojení klezmerské a jazzové hudby. Koncert židovského jazzu se bude konat v synagoze Hranické. V Zámeckém klubu zahraje také Gwyn Ashton, fenomenální australský bluesový kytarista a zpěvák. Na závěr jazzových dnů vystoupí ještě v klubu kapely z partnerských měst, z Polska, Holandska a také od nás Hranic. Takže si myslím, že letošní jazzové dny nabízejí širokou nabídku. Pokud konečně přijde jaro, což všichni doufáme, tak máme v úmyslu udělat ještě několik malých promo koncertíčků v ulicích města. Všechny srdečně zveme.